Lloyda, já jsem Zlatokop Tonda a dneska vám ukážu, jak vydělat milion. Ještě položíš sem, teď na to dupneš. No dobře, takhle se nevydělává, ale hele, pojďme si tady udělat nějaký lepší zázemí. Potřebujeme nějaký beton. A nemyslím becherovku s tonikem, vy alkoholici. Ok, tohle by mohlo stačit. 25 korun. Bum, bim, bank, bank. Úžasný, perfektní. Ne, takhle to být nemůže. Tak, perfektní. Nějaký kusy betonu vypadají jinak než ty jiný. Oni možná musí zaschnout, že? A ne. Tak, perfektní setup tady máme. Ok, já chci zkusit pár věcí. Za prvý, co se dělá z klautiový rudy, jestli získáme klaut. Taky tyhle ty shardy, já vím, že oni jsou potřeba na napájení něčeho a prej se s něma dá i vyrovnávat tlak, ale zkusím jeden použít, abych z něj zkusil udělat nějakou cihličku. Tak počkej, dumpneme to tady, krásný. Takže pojďme tam zkusit prvně dát jenom ten samotný shard, jestli jde rozstavit. Oh, ono to jde? Doopravdy, ok, ok. Počkej, kam mi zmizela? Kamo, já jsem si to zabetonoval. Ne! A ne, dobrý, mám jenom tady pod kovadlinou. Tak, ok. Namknem to sem, krásný, z toho se asi předpokládám nic stavět jako nedá, ale to nevadí, máme cihlu z shardu a to se používá k pohonu důlních strojů, aha, takže my ji možná ani prodat nemůžeme, ale vypadá zdrseně hezky, kámo, vypadá jak takový ty pes bombonky, ty miluju, mám fakt regulérně chuť to sežrat. Ok, uděláme ještě klautiovou, tak jedna klautiová cihlička, to vypadá taky celkem lid, myslíte, že z toho můžeme udělat, možná to někdo zhorký, no ale víte co, necháme si ji samotnou. To je další pes bombonek. Tak ještě tady máme jednu železnou cihlu, tak nějak ze všeho, co jsme dneska udělali. OK, pojďme to zkusit vodní obchodníkovi, uvidíme, co se stane. Takže železná tyč, to můžeme prodat za pade, to prodám, protože prachy potřebuju. Co klautiová cihla? Za nula. Krásný. Takže to bude nejspíš jenom efektivnější způsob, jak napájet stroje. Wow, klautium za 2 kila? Bra, my si můžeme něco koupit? Kámo, my jsme regulérně bohatý. Tak kamaráde, tohle bude jízda, doslova. Takže, když si hodíme, že peníze do kasičky, máme přesně rovných 500. Myslím si, že bychom měli nakoupit tyhle ty nádrže, který nám způsobí, že budeme nadržený? Ne, myslím si, že to je na přívod vody, ale nejsem si jistý kam přesně, protože žádná další strojní technika tady nutně není. Tady jsou starý použitý stroje úrovně 1, železný sběrač, rozbíjí kusy hlíny na suroviny, anebo železná vrtačka. Ok, ta je fakt drahá, to bychom ani nemohli propojit s vodou. Tohle za 3 kila už možná jo. Víte, já tady vidím dole hned kousíček odsud, ještě jeden obchod a myslím si, že by nebylo na škodu se tam jít podívat. Wow, to vypadá fakt dobře. Ok, jestli přemýšlím dobře, tak by měl být tady, což je fakt malá pravděpodobnost, protože já přemýšlím hodně jako ne. Je stock market, cena padá na 99,8. Aha, oni tady kupují nějakou specifickou věc, jasně, už to vidím, oni tady kupují ryby. Já jsem se nedíval, co na tamtom marketu kupovali, ale měl jsem se dívat. Co tady prodáváte? Vodní filtr. Připojte k přímé trubce pro filtrování vody. Lupa. Tak jsem si všiml, že tohle jsou obří klíče. Tak to je sick. Tady nějaký důl. OK. Ty jo, na co jsem to sakra narazil? Tady jsou určitý stojany. Kamo, co je tohle za místo? Tady se dá možná těžit? No nevím, pojďme našetřit dost peněz a objevit, co můžeme dál dělat za techniku. Nic, kopíme nádrž, sací, vodovodní potrubí. A asi jako pár železných trubek vezmeme. Ať si to můžeme přivést na nějaký rozumnější místo a nemusíme chodit. Ventil asi taky může být. 320, ok. No dobře, hele, tak jo, dáme to. Může to být tady, asi to dáme radši sem. No, ještě tady nefunguje fyzika. Tak, teďko. Tuhle tlakovou nádrž. Okay, nejsem si jistý, kam přesně má ten ventil přijít. Jako já bych jsem rád třeba. Tady. Že to můžeme utnout tady, anebo i dál. Tak počkej, já to tady nechám. Tak, navedeno. Teď na to dáme ventil. Takže teď to můžeme. Počkej, jak se to používá. Ne? No a teď teda vezmeme shard, musíme ho tam vložit. Bonk, asi potřebujeme víc, že? Dáme tam cihlu, sakra, cihlu, kamo. Dobré, zavřem, to pořád není žádná sláva. Kamo, vy můžete vzít do ruky, vy můžete táhat vozík, o můj bože. Hej, oni zmizeli, opravdu? A teď už to neteče vůbec nic, no já se zvencnu. Dobře, tak já je tam zkusím prostě narvat a kamu tak to je, ale ultraskem mě prostě zmizely moje krystaly. Dobře, já jich tam nebudu dávat radši víc. Ještě zavřeme teďko, tak se rozsvítěj a teče z toho reálně voda? Jo, teče, teď to musíme jenom dobře umístit, ok, ok, ok. Teďko tam teče, že jo, počkej, musíme to vyzkoušet. Vyčistíme a je zase plný, let's go kámo, ok. Jdeme to naplnit nějakým úplně absurdním množství hlíny.
Mimochodem jsem si jistý, že tenhle ten systém tady nemá fungovat takhle, jo. Mě to sice dolejvá vodu, ale prostě to nedává smysl. Ty shardy zmizely a za druhý takhle to fungovalo i bez téhle části, takže nevím, nevím, proč to tak funguje. No nic, mám tady hodně hlíny, jdem to vyčistit. Tak, hotovo. Je to tam fakt zatraceně hodně. Vím si celý kýbl, kámo, vylejem to tady. Jako je to hezký, ale není tam jediný drahokam, takže z toho nemůžeme ani udělat prstínky. Ale materiálu je tam fakt zatraceně hodně. No, je to všechno roztomilý, ale myslím, že bychom potřebovali nějaký lepší způsob, jak získávat hlínu, protože tohle kopání lopatou je docela trapný. Pojďme koupit krumpáč. Třeba to pomůže, možná se dostaneme hloubš lepším materiálům. OK, 140, no, jsme skoro bez peněz. Tak pořídil jsem si ještě tady jednu. Wow, to jsem teda umístil fakt perfektně. Proč musíte se, já říkám, už to asi 5 minut snažím prostě. Vy to nemůžete položit, vy to vždycky musíte hodit dramaticky. Nemůžu si čupnout. A teď teda úplně z mini vejšky, to už se nemůže. O, fakt jo. OK, s tímhle můžeme kopat celkem solidní díry, jo, takže si můžeme udělat nějaký kvalitně dramatický tunel. Pojďme na to. To je jak Minecraft. OK. Pojď to tam, kámo. Fajn, to by mohlo být dostatečně hluboko. Pojďme zkusit, jestli tam jsou fakt lepší materiály. Kámo, z tohohle úhlu to vypadá jako epický sex dungeon. A, každopádně, máme tady 10 kyblíků, tak pojďme to jenom tak narychlo vyčistit. Uvidíme, jestli to bude fakt v průměru lepší. OK, padá mi to trošku mimo kýbl, kámo. Tak jo, pojďme to tady vyklopit. Bum. Aha, jako je tam jeden tenhle emerald nebo smaragd, jo smaragd už je asi cool, ale nejsem si jistý, jestli je to nějak drasticky lepší, klautium tady nevidím. Na všech případech, co mě zajímá, tak já bych chtěl otestovat, co se stane, když se smeltíte železo s zlatem. Takže hodíme tady dvě železa, dvě zlata a jenom chci vidět, co z toho vznikne. Nějaká epická slitina. Okej, už to syčí. Tak, bum. A počkej, co to teda je? Zlatá cihla, aha, takže vy můžete prostě do zlatý cihly přidávat libovolně železo a vytvoří vám to ve finále zlatou cihlu. OK, dobrý vědět, že ti můžete prostě zvýšit tu hodnotu. No nic, jdem tam dumpnout úplně všechno, co máme a uděláme nějaký epický prstínek. Kámo, to je fakt hodně materiálu, let's go. Doufám, že to bude aspoň pořádná cihla, protože kámo, to je fakt iritující, jak tady máte tuhle velkou jako formu a nenaplní to, místo toho je to tak jako bez bombonek. Teoreticky můžeme udělat náhrdelník, jo, to si myslím, že bude vlastně docela rozumný, že máme dvě cihly, tak pojď kámo, pojď, chci slyšet to ps. Přesně tohle, jo. Tak, kaž to sem, ono to je fakt větší cihla. Epický. Tak jo, kámo, to mi udělalo radost. Jdeme to nahřát, připravíme si náš smaragd. Tak jsem ho trefil úplně perfektně doprostřed. A dobrý. No teď to teda musí být rychlá akce, ale. Jeden. Perfektní. Dva. A bum. Morry, co se děje? Počkej, tohle je železo. Ono to záleží, čeho je tam víc a já jsem tam dal... Kámo, já se bodnu. Ono záleží, čeho je tam víc a já jsem tam dal víc železa než zlata. Nebo ne? Jsem blázen? Myslím si, že to tak je, ne? No tak doufám, že to bude mít aspoň sakra jako nějakou hodnotu. Protože já bych fakt nerad z tohohle třeba udělal díku, jako ztratilo by to celou hodnotu. Čas na experimenty. Nakládám všechno do auta a jdem zjistit, jak je to s těma cenama. Tak jo, moje železná teč má hodnotu 198, to není popravdě zase tak moc. Na to, kolik jsem toho do ní dal, kámo, to mělo být víc. Já se bojím, že ono to vzalo jenom tak všechno železo nebo tak. Tohle zlato 26, o ne. OK, pro tip, nekombinujte železo se zlatem, nedává to smysl, OK. A emerald 30, jo, 31. Tak, bum, 26 plus 31, takže tohle by mělo stát víc než 57. Tohle by mělo stát víc než 2 kila. Jo, pokud se to vyplatí, to je fakt velká díka. Holy shit. Díka 218, OK, nějaká přidaná hodnota tam je. Prostě 63, OK. Ne, stůj. Inu, tohle byla ztráta času, jdeme našetřit na železný vrták.
perfektní. Já jsem netušil, že se to může stát. Tak jo, kámo. Nechci, jsem fakt jako zvědavej, kolik v tom bude. Protože jsem to těžil nějakou tu chvilku. Ok, dáme a pánové, jste ready? 3, 2, 1. Ježiši, tak to bylo, kámo. To bylo hezký, ok, takže máme tady jeden safírek. Ještě tady byl mě koukal něco dalšího, rubín, ten jsme snad ještě ani nenašli, nebo to je první rubín, ne? Nebo ne? Ve všech případech, jdeme tentokrát udělat teda správně. Asi se nám budeme mimochodem do budoucna hodit i třídíčka, kam to všechno hodíte a on to jako nějak rozstřídí. Nevím jak, ale nějak. Tak jdeme udělat jednu velkou zlatou cihlu. Nebo vlastně bychom mohli udělat víc menší, že jo, s tím, že možná bychom mohli udělat dvě, udělat na hrdelník, aspoň zjistit, co to obnáší, jako jestli vám to vydělá víc a tak, že jo. Mimochodem tady v té změti, tak jsem našel ještě jeden safírek. Jedna cihla, druhá, třetí cihla a čtvrtá. Paráda. A hele, rovnou teda začneme. Takhle, barabim, barabum, pecka, kámo, mám až první náhrdelník, ten vypadá dobře, jakože myslím si, že bychom mohli prodat nějakému SoundCloud rapperovi, myslím si, že to by se fakt uchytilo. Tak, jeden prstýnek krásnej, všechno tady naházíme, vezmeme to sebou. O, kámo, přesně kvůli tomuhle máme to kladivo, aby se nám to už nestalo. Problém je, že když to přibiju, tak já to pak nemůžu dát jinam, může to, prosím, prosím. Asi blázním, že víš co, já to můžu takhle přibít a už to nebudu zvedat, ale si to už nemůžu vzít, no to je život. Případně mezi tím, než se nám to načte, tak já udělám pár i železných cihel. Tak bum, druhý prstínek, kámo. Vypadá jak vtipný obličej, bez pusy. Nebo nějaký potápěč, nějaký s takovou maskou, no to je jedna, nevím kámo, já jsem asi svetovaný, nebo nevím co, jsem mu špatně. Tak, krásný, mám asi kolik to je? Nějakých 6 cihliček a jdem z toho zkusit teda něco vyrobit. Začneme sekerou, bum. Mě zajímalo, o kolik se nám to jako vyplatí realisticky, ok, to pěkná sekera, nevím, kde se tam vzal to dřevo teda, ale dobře, nebudem nad tím moc přemýšlet. Tak, z toho by měl být nějaký reálný meč. Ohoho. Kámo, to je krajš na salám, moc hezký. No a to je vše. Tak jdeme z kůží na trh a zkusíme se podívat reálně na ty tržiště. Ale tady mělo být jedno přede mnou, jestli se nepletu. Způsobil jsem levitující mapu, pěkný, ale aspoň se na ní můžeme dívat. No tak kámo, tohle mám přejet ten most, to jste se zbláznili, ne? Už mi zastavil nějaký dobrý inženýr. Tak tenhle stop market chce zbraně, poptávka je 99,5%. Počkej, jak si zkusíme podívat, no ten, že to je blbý, že já to nemůžu porovnat, jestli to je lepší nebo horší. Kolik mi dáš sekeru? 2 kila? OK. Tak to je hodně peněz. Kolik chceš za meč, kámo, kolik mi dáte za meč? 233. Takže ta sekera je byl nejlepší deal, si myslím, ale wow, kámo. Takže máme 430. Za tohle, tak to je hodně solidní. To je jenom železo, nic jiného. A teď teda naše zlaté výplody. 105 za tohle prstínek. Protože nějakých 70 za ten druhý. 68, OK. A kolik za náhrdelník? Něco, nějakých 200, 220, 230. OK, další 4 kila, kámo. Já jsem se ani nepodíval, já jsem idiot. Musím říct, že tady chtějí ryby. O, oh, železný cihly. No, můžete se spojit, tohle je tak cringe. Co víc po mně chcete? Děkuju. 850, hele, už tam jsou hromádky. Jeba. Takže, tady máme stonks a jdem si koupit železnou vrtačku. Nevím, jestli to je to, co máme kupovat jako další, on tady není žádný návod k té hře, nebo jako, jak byste to měli dál dělat, ale jo, když koupíme teda dvě dohromady, tak nemáme prakticky žádný prachy, takže já přemýšlím, jestli doopravdy potřebujeme železný sběrač. Rozbíjí kusy hlíny na suroviny. Tak jako asi jo, poškodí se nefiltrovanou vodu, to znamená, že musíme zajet koupit filtr. Tak to koupíme a jdeme prostě první zkusit tu vrtačku. Takže kam my to můžeme položit? OK, plásneme to sem. A na tebe teda budu doopravdy už potřebovat ty shardy, hádám, které tady odsud zmizely. Shame, ještě že jich tady máme hromadu. Tak počkej, kam se to dává tady? Tohle ta páka něco dělá. Vůbec nejsem jistý, kam by to jeden jako měl narvat. Možná na to potřebujete ještě něco dalšího? Já vím, možná musíme udělat cihlu. Možná to bude ono. Cihla? Ne?
kurňa. Cihla, cihla vě, ale cihla nepově. No, ok, zkusíme tam navíst vodu a uvidíme, co to bude dělat. Proč to nejde dolů? Halo? Ne, to mi nedělej. A dobrý, tečkem. Uf. Tak jo. O, kamo, ono mi tu právě vyprdlo kus hlíny. Další, holy shit, ok, uklidni se. To sick, a ubývá pod tím ta hlína, nebo to prostě jenom, to funguje, kámo. Tak to je halda. Ok, rozsekává se, teda zasekává se, rozbíjí se, ale to je v pořádku. Tenhle jsem přesně potřeboval, aby mi to prdělo kusy hlíny. No, tenhle, jo, do tohohle nám budou padat ty suroviny, takže to umístíme někam pod tohle, takže to tady musíme vykopat a trošku jako připravit. A vypadá to, že ty šardy nepotřebujeme, že to funguje asi prostě jenom na vodu. Tak jo, já to tady do příště upravím a příště to setupneme a budeme mít plně automatický setup, to bude úžasný, kámo, těším se na to. Každopádně pro tohle video to vše, já chci poděkovat za sledování, zase krásně a zatím, čau!